Dobrý večer vám všem, vážení televizní diváci, přeji z velkého sálu Měšťanské besedy v Plzni. Dnešní večer je pro Plzeňskou filharmonii výjimečný jednak v tom, že slavnostně zahájíme 41. ročník festivalu Smetanovské dny a také v tom, že se tóny slavnostního zahajovacího koncertu díky pandemické situaci rozezní bez účasti diváků do prázdného sálu. Děkujeme proto televizi ZAK, že umožnila přenos tohoto slavnostního večera a můžeme vám tak společně zprostředkovat, troufám si tvrdit, hodnotný umělecký zážitek. Cyklus symfonických básní Bedřicha Smetany Má vlast spojuje v sobě slavné obrazy české historie a přírodních krás a právem tak patří k základním dílům naší národní hudby. První symfonickou báseň tohoto slavného cyklu, tedy Vyšehrad, začal Smetana komponovat v roce 1874 v době boje se svou sluchovou chorobou. Ostatních pět symfonických básní vzniklo již v období, kdy byl stižen naprostou hluchotou. Má vlast Bedřicha Smetany obsahuje šest symfonických básní. V první polovině koncertu zazní Vyšehrad, Vltava, Šárka a po přestávce pak z Českých lůhů a hájů Tábor a Blaník. Vidím, slyším, že Plzeňská filharmonie se již připravuje ke svému výkonu, tedy jen dodám, že za dirigentským pultem stane její budoucí šéf-dirigent Čuhej Iwasaki. Mohu prozradit, že pro Čuheje Iwasakiho je provedení Mé vlasti s českým orchestrem jakýmsi splněným snem. V Japonsku jsou velikáni české hudby jako Bedřich Smetana a Antonín Dvořák velmi uctíváni. Není tedy divu, že například Largo ze slavné Dvořákovy Novosvětské symfonie je opatřeno textem a při slavnostních příležitostech si jej zpívají japonské děti před začátkem školního vyučování. Važme si velkého kulturního odkazu našich předků, a to zvlášť v této době. Přeji vám příjemný umělecký zážitek. Z velkého sálu Měšťanské besedy v Plzni a z festivalu Smetanovské dny se s vámi loučí Lenka Kavalová.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.